Všechny vás pěkně vítám a přeju Boží požehnání, když budeme uvažovat nad tématem Biblické evangelium je Boží moc. Ellen White píše vybraná poselství 1 svazek. Vybraná poselství 1 strana 359. Potřebujeme také mnohem více poznání, potřebujeme být osvíceni, pokud jde o plán spasení. Není ani jeden ze sta, kdo by sám pro sebe chápal biblickou pravdu o tomto předmětu, který je tak nezbytný pro naše současné i věčné blaho. Když začne svítit světlo, aby lidem objasnilo plán vykoupení, nepřítel pracuje s veškerou snahou, aby světlo bylo lidským srdcím uzavřeno. Přistoupíme-li k Božímu slovu s učenlivým a pokorným duchem, smetí bludů, a tady bych chtěl doplnit, toho smetí je spousta, pokud se týká evangelia a plánu spasení, smetí bludu bude smeteno a objeví se drahokamy pravdy, které byly dlouho skryty našim očím. Plán spásy se nazývá evangelium. Dobrá zpráva, že? Hlavní osobou evangelia je Boží syn a náš spasitel Ježíš Kristus. Je tedy důležité pochopit, co je evangelium a kdo je Ježíš Kristus, protože k Bohu Otci vede jenom jedna cesta. Všichni znáte ten text asi. Jan 14:6, Ježíš mu řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřijde k Otci, než skrze mne. Otázkou ovšem je, co je přesně evangelium. Na to mají různé denominace i jednotlivci spoustu názorů. Většina křesťanů dnes velmi často mluví o Boží milosti. Je evangelium pouze dobrá zpráva o Boží milosti a odpuštění hříchů, nebo je to i něco víc? V listu Římanům se jasně dočteme, co evangelium je. Římanům 1:16. Věřím, že Pavel mluví pravdu, když říká, nestydím se za evangelium, neboť je to Boží moc, k záchraně každého, kdo věří, předně Žida, ale i Řeka, neboli Pohana, že? A Pavel, jak víme, zažil moc evangelia ve svém vlastním životě, když se setkal s Pánem Ježíšem na cestě do Damašku. A kromě toho byl svědkem Boží moci, která se projevila skrze hlásání pravého evangelia v životech těch lidí, kterým o Kristu svědčil. V prvním listu Korinským 1:18 píše, slovo kříže je totiž bláznovstvím těm, kteří hynou, ale nám, kteří jsme zachraňováni, je mocí Boží. Já bych chtěl, abychom se dneska zaměřili na to slovo moc. První list Korinským 2:2. Rozhodl jsem se, že nechci mezi vámi znát nic, než Ježíše Krista a to toho ukřižovaného. A verše 4-5. Mé slovo, má zvěst, nespočívaly v přesvědčivých slovech lidské moudrosti, to je například řecká filozofie nebo jakákoliv lidská filozofie a světonázory, že? Ale v ukázání ducha a moci, aby vaše víra nebyla založena na lidské moudrosti, ale na Boží moci. Ellen White to komentuje v Touze věku, strana 826. Evangelium nemá být zvěstováno jako prázdná teorie, říká. Já bych dodal nějaká, teď mě to slovo chybí, nechme to u té teorie, ale jako skutečná moc a teď, co ta moc má dělat, Ellen White jasně říká, která mění život. Bůh chce, aby lidé, kteří obdrželi jeho milost, svědčili o jeho moci. Vysílá je do tábora nevěřících s poselstvím o své nekonečné milosti. Chce, aby jeho služebníci svědčili o tom, že jeho milostí se lidé mohou změnit a, pozor, získat podobnou povahu jako Kristus. Podle textu Římanům 1:16, který jsme předtím četli, se tato moc vyskytuje pouze tam, kde je víra. Jinak řečeno, kde víra není, tam se neprojeví ani Boží moc.
A o tom je spousta textů v Bibli, ale jsem vybral dva. Matouš 13:58, tam jde o působení Ježíše a tam je řečeno, a pro jejich nevěru tam neučinil mnoho mocných činů. Takže nevíra člověka tedy znemožňuje Bohu učinit mnoho mocných činů. Hebrejům 4:2. Vždyť také nám byla oznámena radostná zvěst, stejně jako i jim. Slovo zvěstí jim však neprospělo. Proč? Protože nebyli spojeni s vírou s těmi, kteří slyšeli. Takže i v tomto případě nemělo evangelium žádnou moc, protože nebylo spojeno s vírou. Zdá se, že v životech mnohých z nás není vidět boží moc proto, protože nemáme víru. Ovšem Bible také učí, že bez víry není možné líbit se Bohu, že? Hebrejům 11:6, bez víry však není možné se mu zalíbit, protože ten, kdo přichází k Bohu, musí uvěřit, že Bůh je a že odplácí těm, kdo ho usilovně hledají. Když nevěříme, neprojevuje se boží moc v našich životech. Dejme tomu, že to je životní zkušenost většiny křesťanů, včetně nás, adventistů 7. dne. Není tedy divu, že mnozí tak ochotně přijímají jiné evangelium, které zní tak krásně, ale je falešné. Je to evangelium o boží milosti a o odpuštění hříchů, ovšem bez boží moci. Bez moci proměňovat životy lidí a žít vítězným životem. Jinými slovy, posvěcení nehraje v otázce spásy žádnou roli. Cesta do Božího království je ale plná bojů se svým vlastním já, je nepohodlná a je úzká. Matouš 7:13-14, určitě ten text znáte. Vejděte těsnou branou, protože široká je brána a prostorná cesta, která vede do záhuby a mnoho je těch, kteří ji vcházejí. Jak těsná je brána a zúžená cesta, která vede do života a málo těch, kteří ji nalézají. Ellen White jasně popisuje dvě chyby evangelia, nebo v chápání evangelia z naší strany, že? Cesta ke Kristu, kapitola 7. Boží děti se musí vyvarovat dvou chyb v myšlení. Zvláště lidé, kteří právě začali důvěřovat Bohu, si musí dávat pozor na tyto problémy. První chyba je omyl, spočívající v tom, že se spoleháme na své vlastní dobré skutky, neboli zákonnictví je to, že o čem zde mluví, které nás přivedou k Bohu. Pokud se budeme snažit stát svatými tím, že budeme poslouchat zákon vlastními silami, zjistíme, že je to nemožné. Všechno, co děláme bez Krista, je zkažené sobectvím a hříchem. Svatými nás může učinit pouze Kristova milost skrze víru. To je první omyl. Ten druhý omyl, píše, je stejně nebezpečný. Je to představa, že když věříme v Krista, nemusíme dodržovat Boží zákon. Protože Boží milost přijímáme pouze skrze víru, někteří lidé se domnívají, že to, co dělají, nemá s jejich vykoupením nic společného. Takže to jsou ty dva kontrasty nebo chyby, kterých se může každý křesťan dopustit. A věřte tomu, že aspoň za mě v obou skupinách se nachází podle mého odhadu většina křesťanů. Co tedy je biblické evangelium? Předně je nutné konstatovat, že evangelium je věčné. To znamená, že základní principy, nebo řeknu předpoklady pro spásu lidí jsou stejné ve všech generacích, ve všech dobách. Je jenom jedno evangelium, které může spasit člověka, pokud ho přijme. Samozřejmě máme zde spoustu verzí toho evangelia, že? A to je ten problém, ve kterém dneska jsme i v naší církvi. Ve Zjevení 14:6 v poselství prvního anděla se dočteme, tu jsem viděl jiného anděla majícího věčné evangelium, jak letí prostředkem nebe, aby je zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi, každému národu, kmenu, jazyku a lidu. Moje kritická otázka by mohla znít,
Jak má Boží lid splnit poslání, který má, hlásat věčné evangelium, když v našich řadách můžeme slyšet různé názory na to, co evangelium je. Zakladatelé adventního hnutí objevili téma služby v pozemské svatyni, obzvlášť knize Levitikus, jako výkladový klíč, z něhož pak odvodili všechny ostatní věroučné body víry, včetně biblického evangelia, tedy plánu spasení. Pojďme se na tento plán krátce podívat, co bylo evangelium v dobách starého zákona. Jediné vlastnictví, který hříšník má, když se objeví před Bohem, je hřích. My nemáme nic sami v sobě, co bychom mu mohli nabídnout jako naše spravedlnost. Vložením rukou na nevinnou oběť, vyznáním hříchu a modlitbami se takový člověk dovolával Boží milosti a doufal, že bude od hříchu osvobozen. Položením rukou na hlavu zvířete a vyznáním hříchu přenesl svůj hřích na nevinného beránka, který byl před obrazem Ježíše Krista. Potom stejné ruce, které přenesly na beránka hřích, ho zabily. Pak začala kněžská služba a krev oběti byla knězem pomazána na rohy oltáře zápalu. Levitikus 4.30, tam je to popsáno. Kněz vezme trochu její krve na prst, myslí se oběti, dá na rohy oltáře pro zápalnou oběť a všechnu ostatní krev vyleje ke spodku oltáře. Co tenhle úkon znamenal? Pomazání rohu oltáře krví oběti symbolizuje záznam hříchu. O tom píše Jeremiáš 17.1. Judův hřích je zapsán železným rydlem, diamantovým hrotem, je vyryt na tabulku jejich srdcí a na rohy vašich oltářů. Když tedy kněz svým prstem slavnostně poznačil rohy krví, tak byl hřích zaznamenán, jako by byl vyryt diamantovým hrotem. Člověk zhřešil, vyznal svůj hřích. Hřích byl zaznamenán krví oběti, kterou člověk přinesl. Připustil svou vinu, uznal, že je spravedlivé, aby za své hříchy zemřel. To vše vyjádřil tím, že svojí vlastní rukou vzal život oběti. Záznam o tomto postupu byl umístěn na rozích oltáře. Krev ale dále znamenala, že život, který byl pro hřích utracen, byl navrácen člověku, který oběť přinesl. Krev zaznamenala, že zákonu bylo vyplaceno to, co mu náleželo. Zaznamenala, že hříšník se dobrovolně zřekl špatně prožitého života, života člověka, který si uvědomil a uznal svůj hřích a zanechal ho. Tady je to Kristovo běž a nehřeš více. Život, který hříšník odložil, byl zkažený. Přestoupení zákona vyžaduje hříšníku v život, jehož symbolem je hříchem naplněná krev. Zákon drží krev, tedy život hříšníka, až do dne smíření. Tomu mnozí lidi nerozumí. Tvrdí, že všechno bylo vykonáno na kříži. Smíření bylo vykonáno na kříži. Je nutný studovat svatyni víc do hloubky, aby jsme pochopili správné evangelium, že? Zákon, opakuju tu větu znova, zákon drží krev, tedy život hříšníka, až do dne smíření, kdy je vykoupení dokonáno. Tím byl oltář a pak přisluhováním krví celá svatyně znečištěna záznamy hříchu Božího lidu. Z toho důvodu bylo důležité učinit jednou za rok den smíření, v den smíření, očištění oltáře a celé svatyně krví oběti za hřích. Smíření bylo vykonáno, když velekněz vzal čistou krev kozla pro Hospodina, na kterého tentokrát nebyly vloženy žádné hříchy, pomazal ji na rohy oltáře a aplikoval tu krev ve svatyni. Tak je nutné, abychom pochopili, kdy krev svatyni znečišťuje a kdy krev svatyni očišťuje. To je studium samo pro sebe. Můžeme se právě ptát,
Proč potřeboval boží lid očištění, když přinášeli během celého roku oběti, když hřešili? Copak nevyznávali své hříchy? Neodešli, když jim bylo odpuštěno? Proč by mělo být zapotřebí, aby jim v den smíření bylo odpuštěno podruhé? Proč by se měly hříchy připomínat ještě každý rok? Hebrejům 10, 2 až 4. Což by nepřestali obětovat, kdyby ti, kdo Bohu slouží, již neměli žádné vědomí hříchu, když jsou jednou očištěni? Ale v těch obětech je každoročně připomínka hříchu, neboť je nemožné, aby krev býku a kozlů odstraňovala hříchy. Jak to máme chápat? Je nutné si uvědomit, že vykoupení nebo spása člověka, to by nás přeci mělo všechny strašně zajímat, ne? My všichni, předpokládám, chceme být spaseni. Nechceme věřit nějakým falešným evangeliím, které kolují všude možně kolem. A my bereme celou Bibli jako adventisté 7. dne jako zdroj absolutní pravdy, jak starý, tak nový zákon, na rozdíl od spousty jiných křesťanských systémů. Takže je nutné, abychom si uvědomili, že vykoupení neboli spása člověka je vázaná podmínkou trvalého pokání. Bůh odpouští, ale odpuštění není bezpodmínečné a nezávislé na budoucím životě hříšníka, protože máme svobodnou vůli a každý člověk se může kdykoliv rozhodnout, jak uzná za vhodné, že? A o tom se dočteme u Ezechiela 18:24. Tam je jasně řečeno, Bůh říká, že když se ale spravedlivý odvrátí od své spravedlnosti a spáchá špatnost, bude jednat podle všech ohavností, které spáchal ten ničema, bude žít takový člověk, žádné jeho spravedlivé činy, které konal, nebudou připomínány. Zemře ve své věrolomnosti, kterou se zpronevěřil, a ve svém hříchu, kterým zhřešil. Takže tento text jasně prohlašuje, že když se někdo odvrátí od svých spravedlivých skutků, nebude na jeho dobré skutky pamatováno. A také naopak je zřejmé, že když byl někdo bezbožný a odvrátí se od své špatné cesty, nebudou mu jeho hříchy připomínány. Tady je rozdíl mezi námi, jako my věříme, adventisté, že člověk má svobodnou vůli a je tvůrcem svého vlastního osudu, na rozdíl třeba od kalvinistů, kteří věří v predestinaci. V tomto smyslu jsme více arminiáni. Takže Bůh vede záznam o životě každého člověka. Kdokoliv prosí upřímně, aby mu bylo odpuštěno, Bůh mu odpustí. Někteří lidé, ale když jim bylo odpuštěno, změní někdy své smýšlení. Na to má každý své právo, že? Svým životem ukazují, že jejich pokání není trvalé. A tak Bůh místo toho, aby odpustil s konečnou platností, zaznamená u jmen lidí, že jim odpustil, ale čeká s konečným vymazáním hříchu, dokud si to všechno důkladně nepromysleli. Pro adventisty 7. dne, podle toho, jak já jsem studoval teologii soukromně, tak se odlišujeme v tomto bodě jasně v tom, že děláme rozdíl mezi odpuštěním, prominutím hříchu a vymazáním hříchu. Proto se náš teologický systém, kdybych to takhle řekl, nemůže shodnout s jinými protestantskými systémy. Pokračuji dál. Jestliže si na konci svého života stále ještě oškliví své hříchy a upřímně jich litují, Bůh je považuje za věrné a v den soudu bude jejich záznam s konečnou platností očištěn. Tak to bylo i v dobách starozákonního Izraele. Když se přiblížil den smíření, neboli očištění, měl každý provinilec příležitost ukázat, že se jeho postoj vůči hříchu nezměnil. Pokud to tak bylo, byly jejich hříchy vymazány a on byl zcela očištěn, neboli smířen s Bohem. To je, milí přátelé, bratře, sestry, za mě adventistická teologie, pokud se týká
evangelia. Pojďme ještě se zabývat dnem soudu, krátce. Den smíření byl pro Izrael den soudu. Každý den v průběhu roku přicházeli hříšníci do chrámu a dostávali odpuštění. V den smíření byly tyto hříchy Bohem přezkoumány. Židům 10.3. Ale v těch obětech je každoročně připomínka hříchu. V den smíření každý věrný Izraelita obnovil své zasvěcení Bohu a utvrdil své pokání. Výsledkem bylo, že mu bylo nejen odpuštěno, ale byl i očištěn. A to je rozdíl. Levitikus 16.30. Protože tohoto dne za vás vykoná obřad smíření, aby vás očistil od všech vašich hříchů, budete před Hospodinem čistí. Každý Izraelita tedy musel být pak velmi šťastný v den smíření, že? V den soudu. Když toho večera šel domů s vědomím, že mu nejenom hříchy byly odpuštěny, ale že je i očištěn od všech svých hříchů. Stejné zaslíbení je dáno i křesťanům v Novém zákoně, takže stejné evangelium je ve Starém zákoně a stejné evangelium je v Novém zákoně. My totiž často slyšíme, nebo aspoň já, evangelium, které tvrdí, že budeme hřešit až do smrti, protože máme hříšnou přirozenost a vítězství nikdy není možné. To je za mě brutální omyl. První list Janův 1.9. Jestliže své hříchy vyznáváme, on je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. To je vítězství nad hříchy, že? Apoštol Jan popsal den soudu následujícími slovy, Zjevení 20.12. A uviděl jsem mrtvé, velké i malé, jak stojí před trůnem a byly otevřeny knihy. Byla otevřena i jiná kniha, to je kniha života, a mrtví byli souzeni podle svých skutků zapsaných v těch knihách. Jinými slovy, je důležité, jakým životem člověk žije, že? Z textu je očividně zřejmé, že mrtví byli souzeni podle záznamů, které byly zapsány v knihách. Den smíření byl před obrazem v pozemské svatyni, že, této události. V pozemské svatyni sice nebyly žádné knihy, ale záznamy hříchu byly zapsány každou kapkou krve, která se kropila na oltář zápalů při ranní a večerní bohoslužbě. To představovalo, jak už jsme si řekli, záznam o spáchaných hříších. No, největší problém, který Bůh s Božím lidem má, jsou jeho hříchy. Když studujeme Starý zákon, že, tak vidíme tu vzpouru Izraele. Hřích byl problém. A pak jsou texty, ty tady nemám, kde Bůh jasně říká, já už ty vaše oběti nemůžu ani vidět, bylo by mi milejší, kdybyste přestali hřešit. To je totiž cíl, který Bůh s člověkem má. Krev, kterou kněz pomazal na rohy oltáře zápalu a kadidlového oltáře, symbolizovala záznam odpuštěných hříchů. V den smíření byly hříchy těch, kterým již bylo odpuštěno, vymazány. Nekající hříšníci byli zabiti. Tímto způsobem byla svatyně očištěna od záznamů hříchu na shromážděných za celý rok. Hříchy již déle nesvědčily proti Božímu lidu, nezůstal ani jeden záznam. To byl předobraz všechno, že? Služba v pozemské svatyni je typologií nebo obrazem toho, co se děje ve svatyni nebeské. Tam je uchován záznam o hříších, o našich životech všeobecně, o hříších jak vyznaných, tak i nevyznaných. Když nastal den smíření, bylo všeobecně předpokládáno, že všichni své hříchy vyznali a že jejich vyznání bylo zaznamenáno krví ve svatyni. K dokončení díla smíření mezi hříšným člověkem a Bohem bylo nyní nutno, aby byly záznamy hříchů kompletně vymazány. K tomu bylo nutné, aby svatyně byla od svého znečištění očištěna krví. Krví, která není, ve které není zaznamenán hřích, krví kozla pro Hospodina, že?
Dříve, než bylo toto zvláštní očišťování provedeno, vešel velekněz do svatyně svatých z krví bíčka, aby očistil sebe a svůj dům. Když toto bylo vykonáno, začalo dílo očišťování. Nejdříve byla krví kozla pro Hospodina očištěna svatyně, šlo to od svatyně svatých ven. A celá svatyně byla očištěna a tím byl záznam o hříchu vymazán. Levitikus 16, 19 až 20. Sedmkrát, číslo 7 je číslo plnosti ve starém zákoně, že? Na něj stříkne prstem trochu krve a tak ho očistí a posvětí od nečistot synů Izraele. Když dokončí obřad smíření za svatyně, stan setkávání a oltář přivede živého kozla. Je zřejmé, že největším problémem Božího lidu v minulosti byly jeho hříchy. No, na tom se nic nezměnilo ani dnes, že? A Bůh jasně definoval, z jakých předpokladů jim hříchy odpustí. Na tom se nic nezměnilo. Proč? Protože ani Bůh se nikdy nemění. Hebrejům 13:8. Ježíš Kristus je tentýž včera i dnes i na věky. Co říká o evangelium prorok doby konce Ellen White? Zástupně jsem vybral dva citáty. Manuskript 28, 1898. Každý člověk má odlišnou individualitu. Evangelium se zabývá jednotlivci. Jaké je téma mého kázání? Kontrolní otázka? Okay. Každý člověk má život, který může zachránit nebo ztratit, píše Ellen White. Každý má svou individualitu, která je oddělená a odlišná od všech ostatních. A teď dávejte dobrý pozor. Každý musí být usvědčen sám za sebe, to je evangelium. Sám za sebe se musí obrátit. Musí přijmout pravdu, činit pokání, věřit a poslouchat sám za sebe. A ještě hraje roli vůle člověka. Ellen White píše, svoji vůli musí uplatňovat sám za sebe. Nikdo nemůže toto dílo vykonat v zastoupení. Nikdo nemůže svoji individualitu ponořit do individuality jiného člověka. Každý se musí Bohu klíčové slovo odevzdat svým vlastním činem a tajemstvím zbožnosti. To je za mě adventistické biblické jiné pořadí. Biblické adventistické evangelium. Protože je v zákrytu s tím, co jsme studovali ve starém zákoně a i s tím, co je v novém zákoně. Protože dneska je populární jiné evangelium. Stačí věřit, Ježíš tě má rád, jsi spasen z jeho milosti, to všechno je pravda, ale to je A. A pak musí být B. A to B už se dneska moc neříká. Poslušnost, obrácení, znovuzrození, že? Změna charakteru. Další citát, Ellen White. Na nebeských místech, strana 146. Ti, kdo věří v Krista a poslouchají jeho přikázání, nejsou v otroctví Božího zákona, neboť pro ty, kdo věří a poslouchají, není jeho zákon zákonem otroctví, ale svobody. Teď přijou klíčové věty. Všechno je klíčové. Ale tohle obzvlášť. Každý, kdo věří v Krista, každý, kdo spoléhá na uchovávající moc vzkříšeného spasitele, který vytrpěl trest vynesený nad přestupníkem, každý, kdo odolává pokušení uprostřed zla, kopíruje vzor daný v Kristově životě. Na to by se dalo udělat x přednášek, už jenom na tuhle větu. A takový člověk se skrze víru ve výkupnou oběť Krista stane účastníkem božské přirozenosti. Neboť,
unikl zkaženosti, která je ve světě skrze žádostivost. A teď vám přečtu větu, která si dovedu představit pro spousty z nás, ne, myslím tady, myslím všeobecně v adventismu, je jak rudý plátno před bíkem, když se ukáže. A ta věta zní: každý, kdo se vírou řídí božími přikázáními, dosáhne stavu bez hříšnosti. Oh, wow. To je skoro zakázané slovo v mnohých zborech, že? Dosáhne stavu bez hříšnosti, a teď pozor, v němž žil Adam před svým přestoupením. Znali jste tenhle citát? Já když jsem ho objevil, tak jsem mám spas ze židle, že? To je úplně jiné evangelium, než můžeme často slyšet. A teď, abych to dokázal, ještě další věci, pojďme se podívat do minulosti, co adventisté 7. dne učili a jak chápali osobu Ježíše Krista v souvislosti se spásou člověka před rokem 1949, protože v tomto roce došlo k prvním změnám adventistické teologie. A o této změně, jestli budu mít šanci, ještě budeme hovořit někdy jindy. To jsou informace, které jsem objevil tak před 10 lety a taky jsem málem spadl ze židle, co se v naší církvi v historii vůbec stalo. Většina lidí podle mého odhadu o tom neví vůbec nic. Od roku 1915 vydávali adventisté takzvaná biblická čtení pro domácí skupinky. Mnoho tisíc lidí se, když to četli, obrátili, že? A stali se adventisty. A my si teď přečteme něco z toho materiálu. Mimochodem, když tady byl Ted Wilson v Praze, tak po skončení jeho kázání jsme zaslechli za sebou větu: tak tohle byl adventismus středověku. Takže máme mezi sebou lidi, adventisty 7. dne, kteří považují to, co prezident GK Ted Wilson v Praze říkal, za adventismus středověku. Za mě to je adventismus, byl adventismus a bude adventismus až do příchodu Pána Ježíše. Všechno ostatní, můžeme říct, jsou nějaký kombinace evangelikální progresivní teologie. A ta mě osobně absolutně nezajímá. Pojďme teď tedy do toho materiálu, co adventisté 7. dne věřili před rokem, od roku, teda ty záznamy jsou 1915 až 1949. Takže v té knize je to něco jako biblický úkolek, je to vydání biblických čtení pro domácí skupinky z roku 47, teď čtu, jo? Takže téma je život bez hříchu. Otázka v těch materiálech zní, jak plně sdílel Kristus naše společné lidství. Pak uvádějí text Hebrejům 2.17. A tedy musel být ve všem učiněn podobný bratřím, aby se stal milosrdným a věrným veleknězem v božích věcech k usmíření hříchů lidu. A teď tenhle ten text komentují naši bratři a sestry z minulého století, že? Klíčové věty, milí přátelé, v dnešní době ve svém lidství měl Kristus podíl na naší hříšné padlé přirozenosti. I toto je rudým plátnem před očima zuřivých bíků některých v naší církvi, protože mnoho lidí má názor, i ti, kteří učí, že Kristus měl nepadlou přirozenost. A samozřejmě to, jak si tohle zadefinuju, to, čemu věřím, o to se bude odvíjet moje teologie. O moje teologie o plánu spásy. Ale to je další téma na spoustu studia. Takže znovu, oni říkají, ve svém lidství měl Kristus podíl na naší hříšné padlé přirozenosti. Kdyby tomu tak nebylo, pak by nebyl učiněn podobným svým bratřím, nebyl by ve všem pokoušen jako my, nepřemáhal by tak, jako musíme přemáhat my a nebyl by tím úplným a dokonalým spasitelem, kterého člověk potřebuje a musí mít, aby mohl být spasen. Pak udávají text Hebrejům 4.15.
neboť nemáme takového velekněze, který by s námi nemohl soucítit v našich slabostech, nýbrž takového, který ve všem prošel zkouškami podobně jako my, avšak bez hříchu. Dále rozepisují ty myšlenky. Myšlenka, poslouchejte dobře, já vím, že tady náš sbor je tak nějak v pohodě, ale jsou sbory, kde tohle říct, tak je hotovo. To jsem zažil sám na své vlastní kůži, že? Myšlenka, že se Kristus narodil z neposkvrněné nebo bezhříšné matky, nezdědil žádné sklony k hříchu a z tohoto důvodu nezhřešil, ho vylučuje z oblasti padlého světa a tím z místa, kde je jeho moc nejvíce zapotřebí. Po lidské stránce zdědil Kristus přesně to, co každé Adamovo dítě, hříšnou přirozenost. Po božské stránce byl od svého početí splozen a zrozen z ducha. A to vše se stalo proto, aby se lidstvo dostalo na výhodnou pozici a aby se ukázalo, klíčová slova, že stejným způsobem může každý, kdo se narodil z ducha, získat podobná vítězství ve svém vlastním hříšném těle. Každý má tedy zvítězit tak, jako zvítězil Kristus. Ale já často kolem sebe slyším, to nejde, to není možný. Asi bych se do toho zaplet, ale to je teologie profesora Heppenstála, Edward G. Heppenstál a Froome a Anderson, kteří v 50. až 80. letech, včetně Desmonda Forda, změnili adventistickou teologii, aby byla více podobná té protestantské, že? A to je zase studium samo pro sebe. Pak dodávají tady text Zjevení 3.21. Kdo zvítězí, tomu dám usednout se mnou na můj trůn, jako i já jsem zvítězil a usedl se svým otcem na jeho trůn. Pak píší, bez tohoto zrození nemůže být žádné vítězství nad pokušením a žádné spasení od hříchu. To by nás mělo velice zajímat, protože to, čemu věříme, se projeví v našem životě. To, čemu věříme, podle toho budeme žít a to utváří náš věčný osud, že? Jan 3, 3 až 7, to je setkání Nikodéma s Ježíšem. Ježíš mu odpověděl, amen, amen, pravím tobě, nenarodí-li se, kdo znovu nemůže spatřit Boží království. Nikodému řekl, jak se může člověk narodit, když je starý. Nemůže podruhé vstoupit dolů na své matky a narodit se. Ježíš odpověděl, amen, amen, pravím tobě, nenarodí-li se, kdo z vody a ducha, nemůže vstoupit do Božího království. Co se narodilo z těla, myslí se to tělesné, to hříšné, je tělo, a co se narodilo z ducha, je duch. Nediv se, že jsem ti řekl, musíte se narodit znovu. I to je studium samo pro sebe, co to znamená být narozen znovu. Upřímně řečeno, mě to nikdy nikdo při mém křtu nevysvětlil. A je to 40 let zpátky. Pokračuju dál v materiálech našich bratrů a sester minulosti. Co učili? Otázka 7. Kde Bůh v Kristu odsoudil hřích a získal pro nás vítězství nad pokušením a hříchem? Odpověď uvádějí Římanům 8.3. Neboť co bylo zákonu nemožné, protože byl bezmocný kvůli tělu, to učinil Bůh, když poslal svého syna v podobnosti těla hříchu a jako oběť za hřích a odsoudil hřích v těle, aby byl požadavek zákona naplněn v nás, kteří nechodíme podle těla, ale podle ducha. A teď píšou, všimněte si, i my si máme všímat. Bůh v Kristu odsoudil hřích nikoli v tím, že by ho odsoudil pouze jako trestný čin nějakého soudce sedícího na soudní stolici, ale tím, že přišel a žil v těle. V jakém těle? No rozhodně ne, jak mnozí tvrdí dneska naši teologové, před pádem Adama do hříchu, že? Oni jasně píšou v hříšném těle a přesto bez hříchu. V Kristu ukázal, že je možné, pozor, díky jeho milosti a moci odolat pokušení, zvítězit nad hříchem a žít v těle bez hříchu. Otázka 8, už se blížíme ke konci. S čí moci žil Kristus dokonalý život?
Uvádějí Jan 5:30. Já sám od sebe nemohu dělat nic. Jinými slovy, člověk to ze sebe nevypotí, nevydoluje se zatnutými zuby, i kdyby se snažil, co může, že? Jan 14:10. Slova, která k vám mluvím, nemluvím sám od sebe, Otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. A teď to vysvětlují. Ve svém lidství byl Kristus při konání skutků stejně závislý na božské síle činit skutky boží, jako každý člověk, který dělá stejné věci. Nepoužíval žádné prostředky k tomu, aby žil svatým životem. To jsou klíčové věty pro pochopení, co je biblické evangelium, které by nebyly dostupné každému člověku. Jeho prostřednictvím může každý člověk mít Boha, který v něm přebývá, to je Kristus ve mně, jak říká Pavel, a působí v něm, aby chtěl a konal jeho dobré věci. A pak uvádějí další dva texty, první Jan 4:15, kdo by vyznal, že Ježíš je syn Boží, v tom zůstává Bůh a on v Bohu. Jak můžu hřešit až do smrti, když Bůh ve mně zůstává a já v Bohu? Já to nechápu. Filipským 2:13, neboť Bůh je ten, který ve vás působí chtění i činí podle své dobré vůle. To není naše práce, my máme podíl na tom, jak máme reagovat na boží nabídku spásy, ale tohle v člověku může učinit jenom stvořitel. Takže tolik teologie CASD v minulosti, v letech 1915 až 1949 a pak nastala změna. A o té nemám čas mluvit, takže teď jenom nakonec pár vět. Řekl bych, že většina křesťanů správně předpokládají, že cílem evangelia je zachránit lidi od hříchu, ale zcela selhávají v dosažení této spásy, protože vynechávají působení Ducha Svatého, který obnovuje a očišťuje srdce. I král David pochopil, že bez obrácení a znovuzrození nikdo do Božího království nevstoupí. Žalm 51:12. David se modlí. Stvoř mi čisté srdce Bože, obnov mé vnitru pevného ducha, očisti mě od hříchu izopem a budu čistý, umyj mě a budu nad sníh bělejší. Je důvod se obávat, že mnozí z lidí, kteří se považují za spasené, se mýlí ve velkém záměru evangelia. Mnoho lidí se domnívá, že krátce před smrtí, nebo v okamžiku smrti, nebo bezprostředně po smrti, se stane něco, co v jejich nitru dokončí nezbytné dílo očištění a učiní je způsobilými pro nebe. To jsem slyšel i od našich teologů, že? Až do smrti budu hřešit a pak, když Kristus promění moje tělo v nesmrtelné, bum, jak kouzelník ze země os, změní můj charakter. A já budu spasen. Jupí. Ale do té doby můžu hřešit. Sice se mám snažit samozřejmě, ale nejde to. To nejde, že? Teď si uvědomte, jaký poselství to je, když vám někdo říká, že něco nejde. Hele, na piano se nikdy nenaučíš. Tuhle písničku v životě nezaspíváš. Nemáš na to talent. Jsi příliš hloupej, neschopnej. To třeba říkal můj otec. Mě celý život, že? Žel jsem měl takový otce. Ale to je špatný otec. Otec by měl povzbuzovat, měl by být pozitivní a motivovat každého člověka k nejlepšímu výkonu. Když tedy budeme mít vizi biblickou, což je pravdivá vize, že možný to je, tak je to přeci úplně jiný postoj, než nám furt někdo říká, že to nejde. Takže snažme se si dát do hlavy, Bůh to očekává od nás, Bůh to od nás chce, dokonce je to, řekl bych, podmínkou pro naši vlastní spásu a teď je na každém z nás, jak budeme studovat, jak se to dělá. Nebo lépe řečeno, co je můj podíl na tom, co musím já udělat. Protože, jak Bible učí, my sami se změnit nedokážeme. Takže
nějaká zázračná změna před smrtí, v okamžiku smrti nebo po smrti nefunguje. To je falešný evangelium. Ve Zjevení 22, 11, 12 se dočteme. Kdo ubližuje, ať ještě ubližuje do konce. Kdo je špinavý, ať se ještě ušpiní. A kdo je spravedlivý, ať ještě až do konce koná spravedlnost. A kdo je svatý, ať se ještě posvětí. Ale přijdu brzy a moje mzda se mnou, abych odplatil každému podle toho, jaké je jeho dílo. Jinými slovy, jakým žil životem. Že? Blahoslavení ti, kdo si perou roucha, aby měli právo ke stromu života a aby branami vstoupili do města. Venku zůstanou psi, kouzelníci, smilníci, vrahové a modloslužebníci i každý, kdo miluje a činí lež. Jinými slovy, všichni ti, kteří chtějí hřešit až do smrti, anebo tvrdí, že to tak bude. To je falešný evangelium, to je evangelium, kdyby zjednodušeně řečeno Desmonda Forda, který přijal evangelium plymouckých bratrů, a to bychom museli studovat, co to bylo za teologii, kdo byl F.S. Bruce, který byl jeho učitel a jaký vliv měl tenhle ten super teolog na naši církev, který zasadil naší církvi, řekl bych, až smrtící ránu. Ale byl to usměvavý, příjemný pán, hodný, úplně jiný než já, hrozně byste ho měli rádi, se mnou už je to trošku horší, že? No, takže takový člověk, takový oblíbený, může být velmi nebezpečný, když říká duchovní lži s úsměvem na tváři a zdánlivě fundovanou teologií. Už poslední text teď od Ellen White a pak jeden citát z Bible. Ellen White komentuje tyto texty následově. Review and Herald 25.8.1885. Nikdo z těch, kdo obdrželi světlo pravdy, mluví k adventistům, že? Nevstoupí do Božího města jako přestupník přikázání. Boží zákon je základem jeho vlády na zemi i na nebi. Zatímco jiní křesťané tvrdí, že Boží zákon byl přibit na kříže, tam žádný zákon přibitej není. Jestliže lidé vědomě pošlapávají a pohrdají jeho zákonem na zemi, nebudou vzati do nebe, protože by konali to stejné dílo i tam. A teď klíčová věta. Pro všechny ty, kteří si myslí, že dojde k zázračné změně charakteru těsně před smrtí nebo v okamžiku smrti a nebo krátce potom. Ne boží prorok doby konce, že? Ellen White. Věříte tady v našem sboru, že Ellen White je boží prorok doby konce? Super. Tak jsem ve správném sboru. Nebude žádné změny charakteru, když Kristus přijde. Budování charakteru musí proběhnout během času doby milosti. To znamená teď, dokud žijeme, teď je šance. Den co den jsou jejich skutky zaznamenávány naše, že? V nebeských knihách a ve velkém božím dni budou odměněni podle toho, jaké byly jejich skutky. Tehdy bude zjeveno, kdo obdrží požehnání. Blahoslavení, kteří zachovávají jeho přikázání, aby měli právo ke stromu života a aby branami vešli do města. Římanům 2.13. Neboť u Boha nejsou spravedliví ti, kdo zákon slyší, ale ospravedlněni budou ti, kdo jej plní. To je v rámci 45 nebo kolika minut to, co bych řekl, je biblické evangelium jako boží moc. Samozřejmě na to téma by se dal udělat mnohem a mnohem víc přednášek studijních na hodiny a hodiny. Mimochodem i Ellen White říká, že budeme toto téma studovat i po celou věčnost, až budeme spaseni. Že? Takže já doufám, že jste si z toho něco odnesli, že jsem nestratil vaši pozornost při popisu starozákonní aplikace krve na rohy oltáře. Tam většina lidí začne spát a kniha Leviticus je pro ně kniha zamčená. Naši pionýři ale studovali obzvlášť tyto knihy. Leviticus, Daniel, Zjevení a Židům. Takže pokud jste adventisti 7. dne,
Mimochodem jeden profesor teologie, kterého si velmi cením, Fernando Canale, to už jsem tady možná řekl, rozděluje v dnešní době adventisty sedmého dne už na 5 typů. Bibličtí adventisté sedmého dne, evangelikální adventisté sedmého dne, progresivní adventisté sedmého dne, charismatičtí adventisté sedmého dne a historičtí adventisté sedmého dne. Jo? To je člověk, který učí na Andrews, ten ví, o čem mluví. Takže my, naše církev je v masivní krizi identity. A když jsem byl v některých sborech, tak jsem se setkal s neblahými reakcemi na teologii, kterou zastávám. Já se chci počítat do biblických adventistů sedmého dne. A každý z nás, milí bratři a sestry a přátelé, se musí rozhodnout sám za sebe, čemu chce věřit. A to, aby se mohl rozhodnout, vyžaduje masivní biblické studium. A i studium historie naší církve, abychom věděli, co se kde stalo, kdo co za co může, kdo jakou napsal knihu, jak se kde co změnilo, protože kdo se v tomhle neorientuje, snadno podlehne líbivým verzím evangelia. A tím se s vámi loučím. Amen.